Já jsem si myslel, že jsem šťastný. Myslím, že jsem občas býval jako šťastný. Je velký rozdíl mezi úspěchem a štěstím. Jo. To není tak, že až ještě pak někde budete úspěšnější, tady to bylo řečeno, ty miliardy a tak dále. A já jsem jako pracoval pro nejbohatšího a 10 let jsem s ním cestoval, člověka na světě. To, co vás udělá šťastným, je ta cesta. Jo, prostě. Cesta je štěstí. A to vlastně, mě to málem stálo život tohle, ale to je největší learning, největší ponaučení, který z toho mám, samozřejmě, že jsem měl jít dřív k doktorovi, že to, že je někdo fit fyzicky, neznamená, že je zdravý. Na to si dávejte pozor. Já jsem měl prostě tělo vrcholového sportovce v té době, kdy se to stalo. A stane se to, přátelé, během 10 dnů. Já byl v nějaký německý televizi ve čtvrtek a další pondělí už to prostě jelo se mnou vlastně takhle dolů, jo. A další takový poznatek, tady bylo hodně řeči o buddhismu a tak dále, jako čím velice často, čím méně tlačíte v životě na věci, tím víc ty věci jakoby přicházejí k vám, jo. A vy vlastně, já si myslím, že tím, jak jsem hrál ten tenis proti té zdi, že jsem de facto neměl rád sám sebe. Vy k tomu, abyste mohli mít rádi ostatní lidi, musíte mít nejdřív rádi sami sebe. To, co tady řekla Verča, 100% vlastně platí. Jo. Takže, abych to nějak hnal do závěru, jo. Já prostě... Jako já rozděluju. Tady se sešlo skvělý a chytrý publikum a takových nás moc není, přátelé. Jako, tak vlastně já rozlišuju ten svůj život před blázincem do té padesátky a po blázinci. A řeknu vám proč. Protože před blázincem byl mým velkým hrdinou Švejk. Jo? Protože Švejk rozlišoval mezi tím, z čeho se máme posrat a na co se máme vysrat. Po té padesátce, po tom blázinci, je to jednoznačně Buddha. Protože Buddha říká, že se můžeme vysrat úplně na všechno. A teďka, jak vlastně on to ten Buddha myslel, jo? Protože je teď, já bych vám tady mohl vysvětlovat celý buddhismus a tak, ale 5 důležitých věcí, které jsou aplikovatelné pro každýho. Buddha zaprvé říkal, že jsme generální ředitelé svojí mysli, kontrola mysli, velká věc, jo. Pokud kontrolujete svoji mysl, tak pak jedině tehdy můžete být v tom přítomném okamžiku. A v tom přítomném okamžiku se dá prožívat vlastně to, co tam je. Když jste v přítomném okamžiku, tak ale vnímáte, že všechno okolo vás se mění. Život je jedna změna. Když se všechno okolo vás mění, tak vlastně jde o to, že na ničem nelpíte. A když na ničem nelpíte, tak máte rádi sami sebe i ty ostatní, to je všeobjímající láska. Takže tohle je vlastně to ponaučení. A úplně poslední věc, kterou bych vám rád řekl, když jste velice blízko své smrti, tak přemýšlíte jenom o dvou věcech. A jenom jsou to dvě věci. Za prvý, jestli jste žili svůj vlastní život, autentický život, jestli to, co vám bylo jako dáno, jste nějak využili. A pak začnete přemýšlet, jestli jste pomohli i těm ostatním udělat to samý. A začnete vlastně rodinou, ale pak jedete blízký a tak dále. To jsou vlastně jediné dvě věci, o kterých podle mě lidi přemýšlejí na smrtelný posteli. Já jsem v té smrti měl takovejhle kousek, koukněte se na Gejzír, je to na internetu, nebo si přečtěte ten rozhovor s Hešlem, který říká, že to bylo opravdu na pokraji vlastně života a smrti. Jo. Proto to, že jsem byl v blázinci, nebyl hlavní důvod, že jsem odešel z Microsoftu, já jsem tam zůstal ještě nějakou dobu. Jo. Ale vlastně já to, co dělám dneska, vlastně to odemykání lidského potenciálu, pozitivní psychologii, já jsem 100% přesvědčený o tom, že když lidi dělají věci, které je baví a na který mají talent, tak jsou nejenom úspěšní, ale jsou i šťastní. Jo, prostě. A že se takhle dá udělat vlastně šťastnější prostě celá planeta. Jo. A já vždycky říkám, racionální lidi, to jsou ty, co vymysleli to HDP, to jsou ty ekonomové, protože si myslí, že lidi jsou racionální, ale lidi nejsou racionální, lidi jsou emocionální. Jo. Racionální lidi mají většinou pravdu, přátelé, ale jenom blázni mění svět a já na to mám papír od Cyrila Hešla. Tak. My máme ještě, já nevím, tady někdo, máme ještě 5 minut na nějaké otázky, tak máme ještě asi zhruba 5 minut, na, jestli se chcete na něco zeptat. Tady máme mikrofon někde.
Ano. Ano, tak tady. Není nejlepší... Haló. Ano. Není nejlepší se vysrat na to měnění světa? Na co? Vysrat se na to změnění světa, jako ten blázeš, že mění svět. Když ten Buddha říká, vysrat se na všechno... Já myslím, že ne. Já myslím, že ne, protože já budu měnit svět tak, že nebudu měnit lidi. Jo. Protože lidi, největší problém, který je, jakýkoliv organizace, je ten, že chtějí měnit lidi. Jo. Neměňte lidi. Když chcete změnit organizaci, neměňte lidi. Vytáhněte z nich to, co je nejlepší. Je iluze si myslet, že lidi jsou to nejdůležitější, co máte. To nejdůležitější, co máte, jsou silné stránky a talenty těch lidí. A to buď odemknete prostě, a nebo ne. Jo. Jako. Takže to je ten důvod prostě. Jo. Jako já nechci rozhodně měnit lidi, jo. Naopak, jo. Prostě to je vlastně paradox toho změnit svět, takže že vlastně neměníte lidi, jo. Že vlastně ty lidi dělají věci, které je baví. No. Člověk dokáže změnit jenom sám sebe. Je to tak? Ano, dotaz? No, určitě, no. Takže já si myslím, že oni tam vlastně částečně zabrali ta chemie, jako jo, prostě, ty antidepresiva, ale pak vlastně já jsem pořád ještě něco i fyzicky, i jako psychicky ve mně bylo, co vlastně to spustilo. Já jsem jako občas se třeba šel projít ven a tak, jako pomalejma krokama. Ono to nejde tak, že to je den ze dne. Ale ten spouštěč byl opravdu v tom, že jako jsem si uvědomil, že nikdo jiný to za mě neudělá, ani ta chemie, jo, prostě, že jsem se vlastně tam vrátil. A to byl ten zážitek s tím počítačem částečně, jo, jako. Protože já jsem prostě, já to teďka řeknu na rovinu, já jsem začal prostě brečet, protože jsem viděl, jsem nevěděl, kolik lidí mě psalo, kolik vlastně lidí mě mělo rádo, a já jsem vlastně neměl rád sám sebe. Víte, co tím chci říct, jo? Jako ty ostatní mě měli daleko radši, než jsem já měl rád sám sebe, no, prostě. Já to, jako, ono to samozřejmě nějakou dobu tohle to trvá, než si to jako člověk uvědomí. Jsou zvláštní věci. Já jsem se vždycky bál v letadle, když byl velký turbulence. Od té doby, co jsem vlastně umíral, se nebojím. Vy jak hledíte smrti z očí do očí, tak se přestanete prostě bát a nejste. A navíc jako moje ego, já neříkám, že ego nemám, že jo, to by tady verce nebyla jinak, jako, ale prostě nějaký ego mám, ale moje ego bylo hodně velký. A jako základ ega je to, že my se bojíme smrti, to je základ vlastně ega, kdykoliv vlastně to takhle to funguje. Tak. Ano? Já jsem se tady dělal pár poznámek a utekla mi jedna věc, jestli byste mohl ještě zopakovat to s tím Švejkem a s tím Budhou, prosím. Zítra to bude v Mladý frontě. Děkuju. Do 50 let byl mým vzorem Švejk, protože on rozlišoval, to je o prioritách, že jo? Z čeho se má člověk posrat a na co se může vysrat. Je pravda, že čím víc se blížila 50, tak ta druhá skupina úkolů se zvětšovala, jako jo, prostě. A po 50 vlastně Buddha, protože Buddha říká, to je nelpění, že jo, jako zvulgarizovaný nelpění, jo. Ale konec konců od těch slavných hovorů zlán hovno není prostě sprostý slovo tady v té zemi, takže jako tak to já to tak beru, jo, prostě. Jo, takže ten Buddha vlastně říká, že se můžeme vysrat na všechno, no, to jako je, to jsem si z toho vzal já, no, aspoň. Bez vás.